jedu na koni, jedu na koni, jedu na koni, Ježišmarja, jedu na koni, jedu na koni, jedu na koni, Ježišmarja. Doma. Prosím. Prosím. Ne, no tak, já děkuju, no. Co se určitě víc no. Do, než to Harvest Song 5, jak no, na mapě. To se říká angličtina level 1. No. Vždycky si chat. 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 Toto už přestává být vtipné. Takže to začíná být vtipné. A já pořád nevím, kde jste. Já už vím, že jste někde tam, že jo? Že jo? Přiznejte se mi, holky. Ne. Cože? Jsi na druhou stranu. Ne, ne. To jsem někde byla. Počkej. Vy se na tebe něco chystala. No to bylo teda pěkný. Takže já se s váma oběma nebavčím. Dobře. Hele, tohle už není vtipný, já s váma končím. Jsme tady utekli, víš, naším zájmem.